A lidi, dneska budeme točit video, jak zase hraju opět Roblox. Je to part 3, myslím, je. A jdeme na to. Jdeme na Roblox. Jo. Co se zahrám? Já nevím. Fince Minecraft. Ale tohle jsem nemyslel. Pak ještě natočím. Jo, ale počkej, tak to si chci zkusit. Už. Toink. To je jenom tady o tomhle, jo. Já řeknu nuda, ne? Jo. Tak nevím, proč se zase bílej. Emote. Relax. Moc nebaví, mě to moc nebaví. Můj mozek je trošku na knap. Tady je Halloween. Jo, a blíží se konečně Halloween. Ale nevím, co dělat. Protože tady... Tady je to. Fince Minecraft. Cože, jich je tam tak moc těch věcí. Z toho se zblázním dneska. Zkusíme je na YouTube všechny. Ale mě to přestane bavit, tak to asi už nebudu hledat. Hledá, že by mě to bavilo, nevím.